Let's go! Let's go, guys! Ano to je změní? Jessico! Já už to mám zase víc mokrý. Vytáhni se. Ty jsi spaka. Vytáhni si kače. Jdeme šmidlat. Počkej, Šmidle. Říkám šmidly. Jo. A ty to vlastně účty. Jaj. Nechci to potom sério, ty byla. To fakt nekecáš? Jo, ako jo! Jsi prostě nejlepší! Jo, jsi prostě nejlepší! Tak nejsi sám! Stále lepší, jo! Miluji tě! To je prděl. Lásku, co netrvá, jenom jednu noc. Tak podívej. Jakože si tak koukej. A vytíráme. Ty vole, si děláš prdě, Michalo. Vytíráme. Ho řeknu, jak potom nechci. No jasný, ale pak jsem máte odlakovat. Jo, mám. Dobrý. To musíme vystírat, ještě s tím hadrem. To je nějaký mokrý, ale to nevadí. No počkej. Nahráváš si Je. A ty si fajné vlasy. Jo, Ilka, tam se jako Ken. Jo, Ilonka. Jo, ale prdel. Pokud víte, co mám, já mám přesně láska. Na to příští šance. Máš? Jo, umím. Jo, my jsme chodili. Už mám vytrénovaný rovně vlasy. Jo, a mě? Počkej. Já nevidím. Jo, odsunu. Jo, mám. Dělej, ten mladej. Naštěstí záběh na světě. Naštěstí záběh na světě.